Tři, krásný den u rychlého testovacího videa. Opětovně z mapy Vysoké Tatry. No a chci si rychle otestovat dvě věci. Jednak jsem od autora mapy Vysoké Tatry dostal odkaz na video, kde jsou nahratá hlášení. Takže jsem si připravil hlášení a ty si chci teďko vyzkoušet. A při té příležitosti jsme řešili takový problém, který jste si asi všimli buď sami nebo v mém videu. A to ten, že v okamžiku, kdy ujedu první centimetr jízdy z každé zastávky, tak se ozve zvoneček a cestující chtějí vystupovat. A na nejbližší zastávce vystoupí prakticky všichni. Za předpokladu, že se mi to povedlo, tak na konci videa ukážu, co jsem si upravil. Aha, je to v podstatě neskutečný, protože stačila úprava jednoho jediného souboru na oba dva problémy. Alespoň to si myslím a uvidíme si, jestli to teda bude fungovat. Tentokrát jsem začal video trošku později, takže tentokrát jsem nejel přes skrytou točnu, která je tady. Ale podařilo se mi přijet správně. Na Ačkový vůz mám tady, ale ještě jsem se neotočil do směru. Tak jo, jdeme na to. Dáme si rychlou přípravu. V první fázi si přehodíme řízení. Tak, už je to lepší. No a teď teda budeme nastavovat. Jinak pro ty, co to chtějí sledovat, tak tady upozorňuji na tenhle ten výstupek toho třetího řádku, kde je teď napsáno cíl prázdný. A tam právě bude to odhalení toho problému s vystupujícími cestujícími. Takže 184.00 Route 2. Myslím, že jsem začínal s 30-minutovým náskokem. A že jsem si tady poškodil Ačko, koukám. Tak to si pak můžete muset opravit. V nápisu tam mám, že tam chybí dlouhý A. A to už se vylepší. Jinak tím, že začnu jízdu o více jak 30 minut, tak se mi stane to, že mi proti tady neprojede vůz, který jsme v jednom videu taky měli, neustále nám jsem přijížděl. Ten jakoby jsme v tom předchozím videu nahrazovali. Ale když bych byl schovaný na té skryté točně a ten vůz by takhle přijel, tak on by pak odjel do depa. Už jsem to taky viděl, ale omylem nenatočil. A my si teď posuneme časík. Znamená, jedeme 15.30, tak dáme si 27. Tak, já tak to jako takhle zobrazím, jestli to viděli. Cestující už se tam nějaký objevili, takže jim otevřem. Tak, záběr máme připravený. Nápisy nám sedí, starý smokovec. To je to, co potřebujeme. No a uvidíme, jak tohle půjde. Počkat, až se všichni usadí. Pochopitelně nastoupí nejzadnějším dveřmi a jde si sednout dopředu. Je takový tradiční problém, který známe i v autobusu. Když ten spíš známe naopak, kdy cestující nastoupí předními dveřmi, u řidiče si koupí lístek a zůstane stát. A další lidi nemůžou nastupovat. Tak já opětovně upozorním tady na ten řádek. Tam máme cíl Tatranská Lomnica, což je taky dobře. No a kdo si pustí to předchozí video moje, nebo případně svoje, nebo si to bude zajezdit, tak zjistí, že při jízdě tady skáče nápis prázdny. No, ale mě by tam mělo skočit něco jiného. Ale teď teda ještě k těm hlášením. Tím, že tady máme tuto tramvajku, která neumí vypnout automatické hlášení,
nebo jsem na to teda nepřišel, tak budeme se muset počítat s tím, že vždycky jedno hlášení nám vyhlásí tramvaj podle sebe. Ale občas budeme muset hlásit něco my. Takže zmáčknu poprvé klávesu Q. Vážení cestující, vítáme vás vo vlaku Tatranských elektrických železnic. Želáme vám příjemnou cestu. Geehrte Fahrgäste, beheißen Sie im Zug der elektrischen Eisenbahnen der Hohen Tatra herzlich. A ten, kdo má tedy, kdo odebírá videa autora této mapy, což je uživatel 14TR6207, tak ví, že to bral z videa, které je točené přesně opačně, z druhé strany, takže jasný, že jsem to musel předstříhat a zařadit se řadit opačně. My to jdeme protahovat, máme půl minuty do odjezdu. Si zavřem. Odzvoníme si. No a necháme hrát automatiku. Uvidíme, který místě nám zahraje. Já už to samozřejmě vím, protože jsem to zkoušel včera pozdě dlouho do noci. Vážení cestující, cestovní lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Entwerfen. Ladies and gentlemen, stamp your travel by stamping your ticket. Nachladujte ta stálka. I folgende Haltestelle. The next stop. Pekná výhledka. Takže teď máme odbyto automatické hlášení. A další automatické hlášení se nám ozve až při odjezdu z pěkné vyhliadky. A logicky se nám ozve to, co se ozvalo teďko. Tedy ve smyslu, že příští zastávka je. Ale my chceme vyhlásit ještě i přímo pěknou vyhlídku. No a tak se nám zbývá, než do toho šáhnout ručně. Uděláme odcházavý sběr do tramvaje. Napisy máme dobře. Super. Takže kvéčko. A dveře. Pěkná vyhliadka. No, protože tady byla jenom jedna cestující, tak nám tady takhle krásně přibude. Což je přesně to, co jsme potřebovali. No a pokud jste už jste si všímali toho nápisu, co tam skáče, tak už víte, jakou lumbaru jsem si tam připravil. A pokud to nevíte, to, co sledujete teďko se mnou. Čekáme ještě 12 vteřin. Na další zastávku neženeme moc rychle. Tím, že jsem tam jednu rychlost nedodržel, tak jsme na pěknou vyhlídku dojeli rychlejiš, než bylo potřeba. Takže si zase začnu dávat pozor. A to zase. Bude hlásit automatika. A teď si všimněte. Mám tady nápis HEC NF6D. Takže jsem slušně vohákoval to nastavení NF6D, které nám připravili autoři, ty NF6Dčky. Vážení cestující, cestovní lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Entwerfen. Ladies and gentlemen, stamp your travel ticket in a stamping machine. Nachladujte ta stálka. Die folgende Haltestelle. No tady je to opravdu hodně krátký, ale jestli jste si všimli, tak v okamžiku, když se přitočil IBIS a začalo hlášení, tak se objevila i stopka. Takže budeme mít tentokrát výstup. Takže zase dáme závěr tramvaje a uvidíme, kolik nám to bude vystupovat. Samozřejmě zase odhlásíme. Horní Smokovec.
viděli jste sami, že testující nám zůstávají, takže jak se zdá, tak obě dvě opravy jsou provedený správně. Tak, zrcátko zpátky sklapit nemusíme, to se nám sklopí za jízdy samo, až se rozjedem. Zavřeme trošku víc. Ups. No a zase si počkáme na automatiku. To bylo vidět úplně nejlíp, protože se sfaknuli by zhlášení a výstup byl až mnohem později. A to by asi takhle mělo být úplně nejlíp. Jinak, pokud by se vám zdál zajímavý, že jedy cvakne dřív IBIS a pak se ozve hlášení a jedy naopak, tak je to bohužel způsobeno čistotou mého střihu. Teď to nemám nastříhaný úplně přesně, ty zvuky. Ono, když něco děláte v 10 večer, tak uděláte občas chybču a já jsem tak trošku úmyslně nedotahoval, protože právě jsem chtěl vidět, co to kdy bude dělat. Ale funguje to v podstatě dobře. Takže kdo by si s tím chtěl pohrát a začistit si to, ty hlášení, tak asi není problém. Tak, řídíme se na Tatranskou lesnou, rychlostí 25 km za hodinu. Teda v mém případě spíše 20, ale na dětí máme 2 minuty. Jako ani to nebudu nějak moc zrychlovat. A dokonce, tu 40, která tady začíná tady, tak ji teďko odsimuluju, jakože jsem vlak. To znamená, až po projetí celý soupravy tou 40 bych si měl rozjet. No ale samozřejmě rozjíždět se nebudu, protože jsme už v zastávce. Tatranská lesna. A teď jsem smáčknul špatně. Po dveře ještě jednou odmačknout. No samozřejmě cestující přibíhají na poslední chvilku. Přece jenom, aby přijela vlaková souprava 2 minuty předem, tak to nebývá zvykem. Některé víte, že jsem slopeček přejel. Obvykle zastavuju aspoň sokínkem. Ale vzadu, a jo, vzadu mám ještě rezervu, no, tak jsem... Tady jsem nemusel, no. Já jsem zvyklý právě ze tady osmokouca to trošku to takhle jakoby přejíždět. Tam je asi nejkratší nástupiště mezi označníky. Ale tady to bylo skoro zbytečné. No co už pojedem? Tak zase si musíme uvědomit, na tom skočí automatika. Potom je tady nápis hack a kdyby se nás dal, že to poskakuje, tak tady pozlobívá kompas. Nevím, co si to vzpomnělo. Stará lesná.
No a zase jsem tu 20 vzal hodně pozdě. Protože jsem zase zaposlouchal dohlášení, přestože ho po těch okusech pokusek znám hodně dobře. Tak se podíváme rychle na nápisy. Jo, je to tam. Jako už to nemá cenu kontrolovat, protože si to povedlo na nebo zastávkách, tak samozřejmě i na té třetí a další to bude ukazovat správně. No akorát samozřejmě se za chvíličku zvláštní dostaneme do problému. Protože tím, že to video, z kterého jsem se to bral, bylo točený opačně, tak nemáme závěrečné hlášení Tatranské Lomnice. To už přiznávám dopředu. Když by se to někdo chtěl ujmout, tak asi není problém. Asi není problém o to donatočit. Ale protože někdo pod videem psal právě toho autora této mapy, že je to staré hlášení, které existuje novější, tak nevím, jestli to staré hlášení jde sehnat i pro tu Tatranskou Lomnicu. Já se skoro obávám, že asi to bude hodně těžký. Posunul čas nějakým zázrakem, přestože jsem jel na 2 minuty na lití, tak tam byly minuty 3. Nevím, kde jsem získal. Ale stalo se. Jinak v tom videu, které jsem to zastřihal, tak se tenhle odhlašovací hlášení ozývalo okamžitě, když se ten stroj dával do pohybu. No a asi jste slyšeli, že final stop is a paní už nepokračovala. Tady jsem už bohužel do toho musel střihnout. Vypůjčit si finálové hlášení starého Smokovca a já to tam aspoň takhle dopižlet. Tak, když si ještě zapamatujete ten nápis HACK NF6D, protože za chviličku tedy odhalím, tak jsem jednou úpravou opravil i chování cestujících, i opla. I ta hlášení. Ku podivu to šlo docela snadno. A chytřejší z vás si asi dopočítali, že když mi tramvaj hlásí automaticky plus já ručně, takže musí mít nadefinováno dvojnásobný počet zastávek a tím pádem jsem si musel opravovat hov soubor. No a já už tuto chvíli prozradím, protože jsme opravdu na konci, že hov soubor mi pomohl odstranění i toho chování cestujících. Já jako tady trošku úmyslně přejedu. A necháme to vystoupit. Šlo nám to úplně nádherně. Odjezdy jsme měli
zrychlený buď o 5 vteřin nebo o 45, nejvíc, 47, pardon. No a při jezdi jsme tady měli rychlý, no, tam bohužel. Tatranská Lomnica. A teďko jste slyšeli mnou namluvený hlášení Tatranská Lomnica. A tady se mi totiž to hlášení, přestože jsem předchozí zastávky mrčkával kvěčkem. Tady ta mrška skočí z nějakého důvodu sama. No a ty už teda to rozřešení. Takže nabídnu ke stažení hov soubor, který bude upraven. Já to zkusím ještě trošku zvětšit. Aby to bylo vidět. No a když jsem totiž četl článek na německém fóru, která tak tu NF6Dčko řešili tak, aby jim cestující nelezli do cesty té tramvaje, tak oni tam vyměňují právě ten cíl cesty, to se si už nejto tam přeblikávalo, a vráží tam třetí cíl. Takže proto mám na třetí pozici napsáno hack a proto mi to tam naskákalo. No a když tam jste použili ten původní soubor, tak tam byly jenom tři cíle. A bohužel ten třetí vycházel na tenhle ten cíl. A tady právě je to, že tady napsána zkratka, která říká vždycky vystoupit. Takže to byl tenhle ten problém. A já jsem si to ještě posunul teda o depo. Takže budu moct jezdit do depa, až se mapa rozšíří. A současně jsem si depo dal do service tripu, ale to už bylo zbytečný. To už teda bylo zbytečný. No a konečně teda zdvojené hlášení vidíte úplně zřetelně. Takže následující zastávka Tatranská Lomnica. Tady mám ještě nějakou chybu, tady mám, nemám nápis, to musím spravit. Ale pak tady mám i to klasické hlášení Stará Lomnice. Což pak samozřejmě znamenalo, že jsem si na linku s cílem Starý Smokovec to musel naskladat takhle. A mám tam tady i to velkom hlášení vystřížený. Tak jo. Takže tolik vysvětlení. V okamžiku, až to video uvidíte, tak už budete ode mě mít opravený soubor. I tady s touhle chybčou, kterou jsem si teďko s růzou našel. Je vidět, že včera večer už jsem byl dost ochrápaný před půlnocí. No, prostě a krásně. Děkuji vám za sledování. Mějte se krásně. A já teď udělám ještě otočku, abyste viděli ještě teda poslední lumpárnu, kterou ta tramvaj dělá. A přemýšlím tady. Začnu, přejedeme. Samozřejmě, pokud tam nechcete mít nápis hack, tak si tam napište něco jiného. Třeba zpátky slovo prázdný cíl nebo nenastupovat. To už nechám na vaší fantazii. Tak se otáčení takovými zkratkami, které by tady být neměly, protože správně jsme měli přijít do zadního vozu a normálně to rozjet, ale to bohužel nefunguje. Tak, a mě to zajímalo, jestli se mi to stalo. A teď mě to zrovna vypeklo. Mě totiž tady při tomhle přejezdu se mi to tady ještě i automaticky přetáčelo. Tak, holci, to takový mešní udělám ručně. A aspoň tady vidíte, jaký má občas autor problém. Protože někdy se mu to přetočí, někdy ne. A pak babo, raď. Jestli to má dobře. Na viděnou příště.